co je to psychina? Nevím, ale chceš tam jet? Ne. Tak vidíš. Máma nás tam neměla nechat. Proč nás tam nechala? Vždycky jsi byla slabá. A proč nám někdo nepomohl? Kde byl táta? Táta je přece v Americe. Čeká na nás. Ale tam nemůže přijet se. Protože by ho komunisti zavřeli. Musíme přijet my za ní. Ale aby ses tam dostala, musíš přežít tenhle hnusný děca. Musíš to tady prostě vydržet. Až tě jenom odsud pustí, vyjdeš ven z té hnusný plechový brány. Koupíš si lístek a pojedeš konečně do Ameriky. Do nejsvobodnější země na světě, kde na tebe nebude nikdo moc. Ale jak se tam dostanu, něco se stane. Třeba zázrak. Musíš věřit. Věřit. Jsi Amerikánka, ale musíš vypadat jako oni. Mluvit jako oni. Smát se jako oni a smrdět jako oni. Proč smrdět? Poznají se po čuchu. Jasný.